Kam běžíme? A proč bych běžel možná ještě dole? Já to, kam běžíme vůbec? Takovou kapličku, třikrát. No, to tu utáhne, ty vole. To je smrad. Tak jedem. Tak kudy? Tady. Počkej, takhle jo. Ej, spásej! Tady Stando, jedno kolo mimo. Stando, dělej. Kolikrát? Třikrát. Fakt? Já už jenom jednou. To se i zdržuje. Panovi, potekává nohy. Já budu